Čau. My jsme kapela Olin. A vítám vás u našeho prvního vlogu. Bude tohle na YouTube? Bude, no. Fakt? Jo. Oh no. Říct, že Adam Zatloukal nepracuje a že Já motám jako kabel. občas nám i vadí dokonce. Ale já Adamovi, Občas a i hodně já dokonce. Adamovi Zatloukalovi Je to pravda. věnuju dneska DI box a vám ho přesně sem. Je, Nebo sem ho dám. počkej, jako fakt? Je, ty To jsi jsem si hodný. Aha, super. Tak teďka tam skladení doleva. Můžete jít dál, jakoby, a pak tady projedete doleva, pojedete. A Na tom budou 4 topy tam budou 4 dopy. a 2 basovky půjdou na zem. Prosím. No Ondra, toto jsou mé bubny, Pírl, DKD, toto je Šur, toto je Šur, toto je Šur, toto je Šur. A toto je můj prasklý činel. Já se jmenuji Olin a Moment. Jaká? Stří? A tohle je moje role. Počkej. Ahoj. Gratuluju. A počkej, a teďka jakoby tady bude mohlo. Ondro, vytáhneš to? Dneska vám zahráme písničky, které nám vydělaly nejvíce peněz. Přesně tak. A co to není vůbec o nás, to je všechno o vás prostě. Čau, já jsem Marek a jsem Ginger. A naše pozice v kapele Podrž taška. Ne, počkej. Ondřej na bicí perkusy. Bicí perkusy. To je náš manažer. Filip Soldán, Triangle. Je to celkem černo nahoře. Trochu. Ale tam musí být takový to, jakoby, že mrkneš na to video a musí to být tak to. Cink, chápeš, víš jak to je. Tak ne. Tak ne. Ty uhly, jo? Jo, Jo, pojď na to, chlape. takže třeba za 3 roky třeba Eden. Za 3 roky. Ale Eden je jenom jeden a Olin je taky jenom jeden. Autučka jsou 2, ale. Autučka jsou 2. Každopádně chtěl bych zmínit naše sponzory. Mixit. Počkej, jakoby. A jsme tam. Jenom tu tatranku nebyla pom fleška, takže to mi úplně A ty zkoušel flešky, jak zkoušel flešky? Já jsem prostě to vzal do ruky, kousl jsem do toho, vole. Ano, kousl. Vidíte, jak se Mixit prostě chytá. To by se mělo jmenovat MM Mixit prostě. Kámo, to je mega dobrý, jdeme ještě jeden. Jo, a na mě zase nic nezbylo. A počkejte. Já dám prostě 3. Let's go. Jdem si pro vás. Já vám řeknu, jak se to dělá. To se to zvedne. A to je nám co chybí, ne? Ale dělám machria. Počkej, to tam potřebujeme dát. Zvedám. Kolikáčka, dvojka, že? Počkej, 2, 0, 0, 2, 2. 2. 2, 2, 2. Jo. No, ten detail. A jsem rodil. Mám tady na zemi, no. Já jsem tam. Já jsem tam. Já jsem tady. Tohle je kabel, tohle je Ondra. A to celé. A my jsme společně. A my jsme společně. Kabel a Ondra. Krásná práce. To je jenom XLR. Jako dobrý, kámo, je to. Je to Big Fat. A mega jo. Já jsem Matyáš, jsem jakože tady snad kamarád kluků. Přišel jsem jim jako tady dělat takový obědňák a přišel jsem jim pomoct. Protože nám hrávají taky na akcích, tak jakože abych jim udělal radost a trošku to tady jako vylepšil svojí osobností, chápeš? Ty až vymazal. Už to nevyjde, ale... Ale jo, vyjde, tak. Dívej, ať to tady nekameruj pořád. Krásný. A bude to v pohodě, jestli uděláme zvukovku, tak prostě je to kompletka. Když jsme na to měli 5 hodin, prostě tady ty velký prostě shity nejdou vůbec, prostě nefungujou, všechno na nic, prostě 1000 kabelů, milion kabelů,
prostě špatný. Nebuďte muzikantem, prostě máte špatnou výplatu, prostě budete nemocní, budete prostě vytížení, nebudete mít na nic čas. Budete unavení, budete prostě rozbití a ještě nedostanete ani zaplaceno prostě. Takže, ne, já si samozřejmě srandu, ale je to náročný ten život. Paráda, co? Zase pěkný ráno. Už máme hotovo skoro. Za chvilku nám otevírá i restaurace na snídaní, nějaký brunch. Jo, ale jak Za hoďku může mít a to takhle vyjde, než dojedeme domů. Takže tak, dobrou. Protože to je možná možný. Dobrou noc, dáme nějaký brunch.